Teda jednak jedu jak na běžícím páse a jednak se vracím neustále ještě čím dál tím víc do historie, protože tu máme FIFA Football 2002 s Thierry Henrym. Což je už ty brno 10 let. Nicméně FIFA stále pokračuje a i přes výrazný útok Pro Evolution Soccer od Konami se stále drží. Český manuál, ty brno, teda jsme byli hotoví z toho, když byl ve hře český manuál. Tady je to, nevím jestli to vidíte, ale tady je to ulepený. To je z toho důvodu, že tam bylo napsaný, nebo bylo tam nalepený, již já nevím, česká lokalizace možná. Já teď fakt popravdě vám neřeknu. Ano, kdo si to nepamatuje, takhle vypadala FIFA v roce 2002. Ovšem pro nás, kteří do té doby pařili FIFA 99, byl to docela pokrok. A nutno uznat, že v soundtracku, nebo že spíš ne, no zkrátka soundtracku dominovala skladba od Gorillaz, zremixovaná právě pro FIFA. A myslím, že právě tohle je první hra, která jako ze série FIFA, která se nemenovala FIFA, jakože FIFA a číslovka, ale že tam přidali to football. Nevím, jestli možná i 2001 to bylo, to nevím. Nicméně FIFA Football 2002, myslím, byla první FIFA, která měla football v názvu. Ale možná kecám. Takže se podívám a když tak dám do písky. I když ono v podstatě teď už je to jedno, že jo, když si vám ukážu CD klíč, protože nutno uznat, že jednak už je to úplně jedno, já ho teda zakryju, ale možná už jsem ukázal, takže když tak je to zbytečný. Nicméně servery už jsou dávno vyplý, určitě od EA. A nějak jako proč hrát FIFA 2002, když můžete si nelegálně stáhnout FIFA 2012, takže jako co? Tady je nějaký papír pod tím. To sakra. Aha, příručka k instalaci, no prosím. Obyčejný papír, rychlý start, je to teda kompletně v co to je, v češtině. Jo, základní hra, která vám ještě ve FIFA vysvětlovali, že pohyb hráče má za efekt, že hráč, který ovládáte, se pohybuje na hřišti. A jak to ovládat, nebo jak to provést pomocí klávesnice, Microsoft Sidewinder, co to sakra je, Microsoft Sidewinder, Gravis Gamepad pro Logitech Windman Gamepad, what the fuck. Nicméně vám to všechno tady popsali, tady důkladně podpsaný manuál ovládání, jo. Třeba že střelba, pozor, víte co znamená střelba? Podle autoru tohoto manuálu hráč, kterého ovládáte, vystřelí směrem k soupeřově bráně. Víz kapitola střelba na straně 11, tak moment, co to je vlastně střelba? Kapitola 11, strana 11, jo, střelba. Zaměřování, přebírání míče, hlavičky, blablabla. Nutno uznat, že FIFA 99 mě bavila daleko víc než FIFA 22. I když je pravda, já jsem si samozřejmě vytvořil svého hráče, byla tam hlavně kvalifikace na mistrovství světa 2002. Zajímavý je, že tam byla jenom ta kvalifikace, takže ten samotný turnaj už ne, pokud se nepletu. A potom tady vám dali příručku k instalaci. Co se stane, když vám spadne hra, hra více hráčů, blablabla. Bla, bla. A ještě si, pokud si dobře pamatuju, tak FIFA 22 mi přišlo divný, že všichni ti hráči měli strašně vystouplý lícní kosti, jo. A jestli si je upravili jakkoliv, tak měli tak nějak tam vypadali tak divně. Nicméně, FIFA 22, pardon, FIFA Football 2002.